Ahoj, vítá vás Daria. Dneska přicházím s dalším dílem o černínských pomůckách a dneska si povíme o koštěti. Tak, koště je podle pohádek jedním z nejoblíbenějších dopravních prostředků černínic. Což samozřejmě v dnešní době, kdy už máme autobusy a auta a vlaky a letadla a tryskáče, je tak trošičku přežitek, takže většina z nás na košťatech nelítá a používá ho spíše jako prostředek pro vymetení kruhu. Veď Míco, Micinka nám tady do toho souhlasně mručí. Tak, koště tedy slouží k vymetení kruhu, k očistě kruhu před rituálem, aby jsme do něj neuzavřeli nějaké nechtěné, nepotřebné nebo negativní energie. Koště, jakožto očistný prvek nebo očistný předmět, nespadá pod žádný živel a dokonce nespadá ani k žádnému božstvu. Ani k bohyni, ani k bohu. I když některé tradice přiřazují koště na stranu bohyně a tudíž ho pokládají u oltáře na levou stranu. Ale já osobně vnímám koště jako čistě nezařazený předmět, který nespadá pod nic a vlastně souvisí se vším. Protože vymetá kruh před tím, než se do něj vyvolávají živly, nemůže být oddaný ani jednomu z živlů, protože očišťuje kruh pro příchod všech živlů. A stejné je to i s božstvem. Očišťuje kruh před tím, než vyvoláme božstvo, tudíž nemůže být spojen přímo ani s jedním z nich, nebo jen s jedním z nich. Takže ho beru jako předmět, který patří všem a vlastně nespadá pod nikoho. Tak koště, krom toho, že se s ním vymetá kruh nebo rituální prostor, je taky velmi silným ochranným prvkem, což se využívá především při oslavách různých sabatů. Ne přímo v kruhu, ale pro takovou tu domácí ochranu, kdy koště se nějakým způsobem buď třeba nazdobí, což je velmi časté, dává se mu třeba i nějaké tajné jméno, většinou žertovní, což se dělá spíše na ty jarní svátky. A koště se potom pokládá nejčastěji před dveře, aby chránilo dům před vstupem duchů, třeba při sovejnu, bíl, který by mohly mít nějaké nekalé úmysly, šotku a podobně. Tím, jak koště vymetá, tak je i silným ochráncem tedy. Koště se dá také používat jako ochrana, když se zavěsí nad dveře. A to buď klasické koště, které používáte v rituálech, můžete pověsit nad dveře vždycky před určitým sabatem, aby jakoby očistilo váš dům před příchodem toho svátku, nebo se dávají dvě skřížená košťata nad dveře jako ochrana před zloději a před vstupem démonů a zlých bytostí. Tak, krom toho, někdo koště používá také jako symbolický prvek pro různá kouzla spojená s pohybem nebo cestováním, a to už, ať už kvůli tomu, že koště je jednou z mála pomůcek, která se při rituálech skutečně používá v pohybu, tím, jak se s ním vymetá, a taky kvůli tomu, že je tady ta pověst nebo pohádka, kde černínice na koštěti létá, tak proto se dá koště použít jako symbol pro určitá kouzla, která mají buď usnadnit vyloženě nějaké konkrétní cestování, ochránit vás třeba na cestách a podobně, anebo které mají jakoby usnadnit vaší cestu obecně nebo abstraktně myšleno cestu životem, určitou vaší událost, určitý úsek vašeho života, tím, že můžete koště zapojit do rituálu tak, že s ním budete před sebou metat, což bude symbolicky znamenat, že odmetáte od sebe vlastně ty problémy nebo překážky, které by vám mohly stát nebo které by se mohly vynořit při té vaší cestě, tak je vymetáte pryč. Takže můžete takovýhle rituál používat nebo to začlenit do rituálu, když víte, že vás čeká nějaká
zásadní životní změna, událost, nebo kdy vstupujete do dalšího třeba stádia života a podobně. Nebo kdy do dalšího období. Symbolicky můžete také jako ještě použít jakožto ochránce při cestování, kdy vyloženě třeba letíte letadlem, popřípadě i cestujete autem, tak můžete koště poprosit, aby vás ochránilo na cestě. Nebo se dá koště použít jako symbol začátku vašeho nějakého životního cyklu nebo nějakého období, kdy na koště nasednete při rituálu a tím symbolicky jakoby odstartujete určité události, které se budou dít. Můžete to zapojit do rituálu zasvěcení, můžete to použít, když se chystáte jít na vysokou školu, když se chystáte vstoupit do zaměstnání. Můžete udělat menší zasvěcovací rituál v momentě, kdy přijmete určitý prvek do své víry nebo do své praxe, tak ho můžete jakoby tímto způsobem přijmout, že nasednete na koště a tím nasednete na tu novou cestu, na ten nový let a koště vás na tom ochrání. Takže se dá koště využívat i takto symbolicky. Můžete ho začlenit jak při rituálech kovenu, kdy můžete na koště nasedat postupně, nebo si každý donesete vlastní koště, anebo i při vaší soukromé osobní praxi, kdy ho použijete jako čistě svoji vlastní osobní pomůcku, protože koště je stejně jako hůlka, vaše velmi osobní věc, tudíž byste ji neměli nikomu půjčovat, pokud to není osoba, které buď úplně věříte, nebo která s vámi třeba úplně energeticky nesouzní, tak byste ji určitě neměli své koště půjčovat. Tak, protože koště slouží jako vymetací prvek, nebo ten očistný prvek, neměli byste zanedbávat péči o něj. Ať už je to počáteční zasvěcení koštěte, nebo aktivování ho jako rituální pomůcky, tak potom taky samozřejmě to, že koště byste měli pravidelně očisťovat. Naložit do soli, vykouřit nějakou směsí očistných bylin a podobně, protože koště je ze všech těch pomůcek jakoby nejčastěji vystavováno těm negativním vlivům. Takže na něj nezapomínejte při pravidelné očistě a určitě ho očisťujte častěji než třeba hůlku. Tak, to by byl díl o čarodějnickém koštěti a my se uvidíme zase jindy. Tak ahoj!